Vážení příznivci jedovnického videožurnálu, dovolte mi připomenout dvě výročí, která jsme slavili děkovnou bohoslužbou poslední říjnovou neděli. Navštívil nás a bohoslužbu vedl jeden z bývalých jedovnických kaplanů, současný generální vikář diecéze, otec Jiří Mikulášek, koncelebroval další bývalý kaplan a rodák ze Senetářova, hodonínský děkan a prezident diecézní charity, otec Josef Zouhar. Před 50 lety, 21. října 1963, bylo možné poprvé vidět oltářní obraz od Mikuláše Metka v rámu od Jana Koblasy na místě, kde je dodnes. Dílo, které kromě poutníků a turistů navštěvují pravidelně také studenti Akademie výtvarných umění z Prahy a jiných škol podobného zaměření, vzniklo z potřeby nahradit rozpadající se starý oltář novým. V poválečných letech se tuto úpravu nepodařilo uskutečnit, v 60. letech už se stala neodkladnou. Proto pan farář Vavříček požádal o pomoc památkový úřad v Brně. Řešení se ujali historik umění, profesor dr. Miloš Stehlík a dr. Jiří Paukert. Jeden znal Mikuláše Metka, druhý Jana Koblasu, obou si vážili pro jejich osobní i umělecké kvality a proto doporučili, aby dílo bylo svěřeno právě těmto mladým umělcům. Touto volbou bylo dáno, že nový oltář nebude napodobením baroka nebo jiného historického stylu, ale bude vycházet z výrazových prostředků druhé poloviny 20. století. To vyžadovalo otevřenost a odvahu ode všech zúčastněných. Historikové umožnili vytvoření něčeho nového a nevyzkoušeného. Umělci, kteří zatím tvořili v prostředí galerií, měli vytvořit dílo určené pro veřejný sakrální prostor, srozumitelné každému. A otec František měl být prostředníkem mezi tvůrci a těmi, kterým bylo jejich dílo určeno. V případě nezdaru nebo nepřijetí nového řešení by na něho padla veškerá vina se všemi následky. Díky tomu, že zúčastněným nešlo o to, aby se zviditelnili a předvedli světu své kvality, se dílo podařilo. Od původních představ historiků dospěli umělci po mnoha debatách nad návrhy ke svému způsobu vyjádření, přijatému odborníky i laiky. Farníci díky modelu umístěnému vzadu v kostele věděli, co se chystá, a když pak viděli dílo hotové, rozuměli mu a přijali je za své. Po instalaci oltáře výrazně stoupl počet návštěvníků kostela, kteří chtěli výjimečný oltář vidět, protože něco podobného bychom tehdy v naší zemi těžko hledali. Proto se představitelé státu snažili poštvat farníky proti otci Vavříčkovi s požadavkem, aby nový oltář odstranil jako něco krajně nevhodného. Ale neuspěli. Lidem se oltář líbil. Stejně to dopadlo, když měli oltář prohlásit za kýč pověření režimu oddaní umělci. Dotvoření interiéru kostela do dnešní podoby trvalo 10 let. V té době byl také přistavěn presbytář ke kapli v Kotodovicích, postaven kostel v Senetářově, později byla upravena i kaple ve Vilémovicích a nebýt invaze cizích vojsk v 68. roce, patřila by do tohoto výčtu i nová kaple v Rudici. Když návštěvníci kostela vidí fotografii otce Františka, kroutí hlavou v údivu nad tím, jak ten obyčejný venkovský farář mohl za sebou tohle všechno zanechat. A nejen to. My, kteří jsme se s otcem Františkem setkávali, víme, že mnohem větší dílo zanechal v srdcích a duších těch, kteří mu byli svěřeni a které měl rád. Proto na něho rádi vzpomínáme, zvláště letos, protože 25. října uplynulo 100 let od jeho narození. I dnes je pro nás otec František povzbuzením, protože je dokladem toho, že upřímná víra spojená s pokorou a láskou dokáže překonat překážky a měnit svět k lepšímu. V sobotu 5. října se konala 18. pouť jedovnické a ostrovské farnosti do Sloupa.
mnozí, včetně mládeže, vyrazili pěšky. Promluvě páter Václav Trmač rozebral vyzvánění zvonů a také se zamyslel nad významem modlitby v běžném každodenním životě. Pouť zakončil světelný průvod. Farní víkend již tradičně zahájil práci s dětmi a mládeží v novém školním roce. 40 školáků se potýkali s tématem Eucharistie. Děti se snažili pochopit, že chléb není jen významnou součástí našeho jídelníčku, ale také nezbytností pro slavení mše. Chléb je také symbolem, který svým složením odedávna připomínal církev. Z mnoha rozemletých zrn, která musel nejdříve někdo vypěstovat a potom patřičným způsobem zpracovat. V pátek jsme se seznamovali mezi sebou i s tématem setkání a se svatým Tarzíciem, který byl zabit, když nesl svaté přijímání vězněným křesťanům. V sobotu děti během výletu shromažďovali potřebné suroviny. Pšenici, kterou pak mleli mezi kameny, vodu, sůl, ocet, kvasnice a na vylepšení i slunečnicová semínka. Na faře pak ve skupinkách pekli chleba, ale na ochutnávání museli počkat až do neděle. Bylo milé vidět, jak s hrdostí přinášejí 4 zástupci jednotlivých skupinek svůj bochníček v obětním průvodu na oltář. I to, jak někteří při dělení pomši měli strach, aby na ně krajíček toho jejich chleba zbyl. Snad tato zkušenost pomůže účastníkům vnímat tuto obyčejnou potravinu jinak než dříve, a snažit se být jako jednotlivci i jako farnost chlebem z rozemletých zrn, společenstvím vyrůstajícím z ochoty něco obětovat, abychom přinesli užitek jiným.